Tady Jiří Čisár, viděli jste mi na první gala večeru, kde jsem porazil Vikinga, Zlatovlásku. Zase mi změnili novýho soupeře, tak jdu do toho a ukážu, co je mě. Mě ještě neznáte, jmenuji se Mike Juřík, 12 let jsem se věnoval wrestlingu, teď rok boxu. A dokonce jsem se bral i na ulici, seděl jsem ve vězení a teďka všechno energii věnuju sportu. Na váze s Jirkou Císařem, nebo jak se jmenuje, Gypsy, nebo co to je, za to, že se o mě opřel, ho teďka vypnu. Před rokem jsem ho zmlátil, dokonce mu trenér hodil ručník do ringu, teď mu ho hodí znova a já ho pošlu na Aro. Jdeme na to!